Čau. Dobrý den. Jsi ta nová, že jo? Jo. Jasně, že se mi tady dneska stejně nikoho jiného ani nečekáme. Ani zítra. No, tak... Tak já ti to tady mám ukázat, že jo, baby? Já se jmenuji Aneta. Jasný. Jo? Tak... Tohle... Tohle je vrátnice. Pan vrátný. Dobrý. Tady je paní rekvizitářka, tady je rekvizitárna právě, že jo, tak nám tady paní Renča, tak nám tady Renča dává rekvizity, kdybychom, když hrajeme, víš co, kdybychom potřebovali třeba skleničku, jo. Meč. Já vím, co to jsou rekvizity. Jo, jasný, tak ty máš taky, že jo, konzervatoř. Jo, konzervatoř. A já mu k tomu. V Brně. Je, já. Jo. Máš čistý boty? Čistý boty? Já teda, promiň, jsem docela pověrčivý na jevišti jedině v čistých botách. Mám čistý boty, nebojte se. Jo a... Tykej mi. OK. Jo. Tak, můžu? Jo, jasně. A ty jsi... Já jsem tady! Jo! Já jsem tady jako doma. Já jsem... Wow. Hvězda místní. Dejmal! Ne. Ne? Ten je v Brně. Jo, škoda. Ty jsi baba. Ne. Ne. Tak... Pan Jirman... Říkej mi, je to... Vítě Roleček! Ne. Ne? Fischer. Víte, co mi jednou řekl Tony Blair? Když jim neodpovíš, odpoví si sám. Vypadáš dobře na to, kolik ti je. Finta, nech to bejt. Aha, Finta. Tady je jeviště. Tady musíš umět mluvit a hejbat se. Jo. A všecko. Tak prosím. Ukaž mi něco. Vážení a milí přátelé, moc vás zdravím z prázdného hlediště divadla Antonína Dvořáka. Já vás chci ujistit, že se těšíme na to, až se budeme hrát. Moc nám chybíte, protože dobré divadlo nemá smysl bez vás, diváků, a naše existence bez vás nemá smysl. Prosím, držte se ve zdraví, jeď se tady brzy, to brzy je, nejsme schopni teď říct kdy, ale doufám, že brzy ve zdraví všichni potkáme. Připravujeme se na to, držíme se v kondici, opravujeme naše domy a čekáme na vás. Chybíte nám. Bez se omlouva, pane Fischer, ale není vám rozumět. Jaká zkouška? Thank you.
takže no tak nic. A počkej! Co je? Jsme nebyla super, jo, to si pamatuju. To jsem ti chtěl ukázat. Jo. Jak to víš? Já jsem tady hrála v tom divadle v 10. To je super. Ale baletizol se nesmí v bílých podrážkách. Balet co? Baletizol, to je to, na čem tančí. Já vůbec nevím, kde jsme, já jsem ti chtěl ukázat něco jiného. Aha. To je baletní sál, ne? Zahrál svoje největší role. Wow, no kolik to jako pojme lidí třeba? Tady byly takhle židle a tak šedé, 7D. Jaj, tak to mě mrzí. Ostatní tomu říkají ředitelský salonek. Vítám vás tady, já jsem tady poprvé v životě, a ty? Já už jsem tady párkrát byl. A jenom vás chceme pozdravit a popřát vám moc zdraví. Jo, nejste sami. Všechno, co děláte, má smysl. Jo, chybíte nám, hrozně nám chybíte. Já jsem si na ty roušky třeba hrozně rychle zvykl, aspoň ze mě na ní cítit tequila. Tequila? Jo. Tequila. No, já jsem si zvykla taky na ty roušky, protože aspoň nejdu vidět tequila. Ale snad se tady co nejdřív setkáme a bude to dřív než v září, když uvidíme. Hrozně nám chybíte a snažíme se i tak držet spojení a být s vámi skrz sítě. A teď se jdem zase na pár dní zavřít domů. Prosím tě, nemusí být ode mě 2 metry? Nebo ty ode mě?